Aleluja. Zítra jsem do školy, ty vole. Já jdu až 4. do práce. Takže dobrý. Já jdu zítra. Fuj, jaké špatné slovo, že škola. V této době s tím souhlasím, protože nám neskutečně spadla jako kvalita výuky. Tak to spadlo určitě. Keď třeba porovnám ty generace předtím, tak jsme byli na vrcholu jako matematických olympiád a všeho a raz toho nejsme schopni. Neprve sniperka. Dnešné školstvo repy stojí tak za dvě věci. Hoši, jako spadli jsme někam, kde moc zbraní není teda. Tady je, že tady je trezor. A je medailonka. Jo. To jsem našel. Já jsem zaspadl tam, kde je boj, za chvíli zóna a zase budu muset utěkat. Neboj se. Já jdu po ten Petrovi Griffinovi. Pomoc zabít. A ti jdu pomoc. Já mám. Oho. Bacha. Jsi mi nehovor, že nevyskočí na strechu. Co to má zas do gabané? Máte tu brokovnicu? Jo, já mám. Kámo, mě to seká jak blázen. Abakas je knuknut, ne, Abakas zabil. Není, pohodě jsem. Já jdu za tebou. Kde jsi Abakazy? Tu jsem. To mi moc nepomůže, protože já tě na mapě nevidím. Tak ani já tě tam nevidím, tak kde se motáš? Už jsem dole. Ale to Adam, nie. Tak já jsem tě nenašel, tak jsem se vrátil. Tak jdem tvojím směrem. Kroky u trezoru, kroky u trezoru, opakuj. Do brokovnice ho mám. Počkejte, já si musím říct svoje držátko, ale ne na tohle, to ne, já chci v snipu. Kámo, zase jdem cez po krajiny. Tak proto jsem tě. Člověk, hoši. Člověk! Opatrně, může tu mít ještě teammate, jo? Jo, po hora. A po něm jdu strela. Ježmarja. Oši, jdu za vama. Jo, zabiju tady toho. To vážně. Jo, suck it. Vy. Abakas tam má. Jo, jdu. Já tady mám na všelu, já tady mám. Dá ho Abakas, počkej, nechám mi to Abakas. Jo. Můžem mu dát, když mi to seká, netrafím ani ho ne. Wow, kámo, tak to bylo štěstí, jak hova do dola, aby se mu trafil. Abaka znát máš. Čaj. Dík. Jdím za vámi. Kubo, kde jsi? Tady už jeru. Dobrý. Chlapci, brali byste také videjko, keď si kúpim nový počítač, aby som natočil, jak rozmlatím tento starý? Áno, jo. To je špeciál za nejakých odberateľov. Tak? Či koľko máš odberateľov? Na YouTube skoro 2000. No, tak za 5000 špeciál. No, ale najprv musí byť ten nový počítač, potom to môžem spraviť. Kam streláte? Niekto strieľal. To je odkaz. Poď na tú petardu, jo. Auto! To jsem já. Jo, tak Kuba, dobrý. A jdeme se vozit, taxík. Repy. Počkaj. Repy, jdeš peší? A Repy si to hodil. Repy. Já jsem tady, vydržte. Jo. Repy nakupuje. Jo. Jdeme, jedu. Repy nakupuje. Ale jdeš opačným směrem, hej. Já jsem vzal, protože ty Big Shirty se můžu hodit. Já si doplním a ještě mi zbyde. Vidíme někde někoho? Mrtvá zóna. Já chlastám i v autě. To bys tak nechci. Jak to, že pijete ve vozidle, ale já nejsem řidič. Dobré. Nikde nie je zakázané, že ty okolo by nemohli chlastat. Ale tu nikdo není, hej. Náhanečko za vlak. Chcete jít do vlaku?
Ten bude v zóně. Jo, to nebude. Já bych si myslím... Tyru. No, někde, jestli jde. Počkej, ale kde? Pozor, tady bývají bitvy, tady bývají bitvy. Tady v těch polích, jak jsou ty sami. A jinak, já tu mám questa na robotov, takže mohli bychom vybavit těch robotov. Tady další automat, já jdu koupit také. Já jdu koupit další shield. Tady někdo je. To říká. No, tady, jasné, tady. A zás já. Jeden dole. Nevím, jestli tady je, nevím, jestli tady je. Jo. Jo, oni jsou v trezoru, oni jsou v trezoru. Jo, už tady. Chtěl bych do trezoru. Tak jdeme, pojďte. Ty se střílejí. Jeden má málo. Ten rohle tady má málo. Ten tady má málo. A tady jsou odpady. Jeden bíle. Ten tady má málo. Jau! Já jsem knoknutý! Nice. Pomozte mi, pomozte mi! Počkej, tady jo. Ještě jeden. Mňa si nevšímajte. Bacha, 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 bacha. Dejte mu. Dobrý. Ty chloba, oživte. Neboj se, klídek. Dobrý, děka. Hele, tady je ta fialová snipa, beru. Tady máte někdo modrý bokový. Shieldy jsou tam, nechaj mi lekarničku, nechaj mi ju. Já a Blakas mám, protože já velký shield aj míň. Ale shield potřebuje, máš. Tady mám. Já jsem teraz... Aha. Zpracoval. To si daj prvá, ty to malé, ty si daj. Já nevadí. Já to beru. Dobré. Hele, tady je něco zlatýho. Je legendární to. Já to nepotřebuji. Legendární broka? Ne, to není broka. To bou. To není brokovice. To je nějaký šun, to nechci. Ne, to je dobrý, to si vám. To je nová zbraň tady přidaná. To je nový update byl. Ano. Ale ona dává hrozně malý damage. Ta zbraň. To jsem bol já. Ale někde se před náma tamhle se kostěj, u baráku. Mohli bychom tam jít jako. No tak pojme. Jsou tam čtyři. Bacha, sniper vůlade. Jsem já. Aj. Už jsem já. Prečo si vždy vyberu ty nejblbější lokality? Mosty, jaskyně. Oni si to nemůžu rozdat na rovinke, vůlade. Na poli. Za boostrem. Za tím, za oživovacím. Aj před náma, za náma, kamu ty mela jak hovado. Tu jsou dole, pri mne. Tak nič. Tady. Jeden mrtvý. Jeden, dva mrtvý. Další tam. Další dole. Dobrý. Pojďte, další tam. Rychle, on tam jde asi to. Rebootovat. Já reloadu. Tady, dobré. Pohodě. Jo, všechno, pohodě. Tady si porad v braně, někdo, medkit, dva. Až máš, tak shield by som chtěl. Mám, to máš. Já mám všecko. Já mám také. Díky, kámo. 17. Dobrý jsme, co chceš? 17, já mám jediný z toho zase. Já mám 5. Já mám 6. Teraz sa mi výnimočne podarilo 5. Jo. A nemá splnený quest, musíme dať dole dvoch robotov. Tady budú. Tuto nebudú. Ale hore budú v tom zimnom biome. Tady si zistíš zónu. Jo. Jdeme sem? Jo. Takhle dolů. Žil na ostrov, od nedr v zóně. Počkejte, tak ať Abaka splní ten quest a pak půjdem. Ale to ne, musím dať dole oných, tam jak sú tí mince. Robotov dole. Jdeme. Jo. Tady popraží. Ahoj! Prečo mám pocit, že já jsem s tím fialkovým skinem jak pas na oko? Já teď většinou hraju s Tigrem, takže... Tak já jdu takto zpátky. Počkej, kde byla ta lokalita? Tady jedu hore. Tady to vypadá být čisté, ale... Aha. No, může být. Ale tu jsou boti. Jo, omelám. Dobrý. Haló, boti, kde jste? Jdeme. No necháváme samotný teammatey. Dočkaj, tu je volade bot. Kde si kamo? Po mně, tady lule, tady lule. To jsem bol já. Kubo, kde si Kubo? Jo, tady. U vás. Tam je na tebu. Dostal, omoval. Ale, odkal. Dobre, od chrbta. Výborné.
U mě jsou dva, já přebíjím. Knock. A ty jdeš, ty jsi zabil Abakaza. Odkud tam ho dal? Jeden knock, jeden knock. Vůbec jsem ho neviděl. Jeden je hore, jeden je hore. Ale to je pro kartu. Tu by mal být aj reboot volade. A tady, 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 tady. Jo, je. Tady, tady. Jo, tady, ale toho. Sorry za ty, sorry za tady, kde. Reboot, kde. Ještě jeden. Tady, tady další, hoši, další, další. Třeba rebootu. Tady, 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 tady. Hej. Dostal, minus. Pěkně. To je nějaký ztratěj. Zapl si ho, zapl si ho. Ne, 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 ale je tady, ale nevíde sem ani. A, tu je můj loot. Tady, tady, mrtvý, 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 mrtvý. Máte tady zbraně samé, zlaté. Berem si loot. Dejte Abakazovi. Někdo ještě po mně střelá, pozor. Abakaz, pojď, pojď sem, Abakaz, máš tu zlaté zbraně. Zlaté. Kde jsi? Dome, skoro tady je. Tak kde je střelba? A tady, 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 pojď, pojď sem, pojď tady. Tady no. Máš zlaté zbraně, šest. Kámo, to čo si našel, prosím ťa? Au, proč? A vakaze, že tu máš štíty a tady si vypíklad to. Počkaj, dočkaj, nedávaj mi toho rýchlo, lebo nestíham reagovať a seká sa mi to. Máš už všetko. Ja potrebujem shield, on ma niekto odpálil. Jo, ja som za ním šel, aby som zabil. Dám bautino. Daj. Mám. A vakaz, potrebuješ shield? Mám jeden. Nie, mám, mám. On má, no. Tak konečně mám druhý kill. Romčík mi dal, Romčík ma zásobil. Zóna, zóna, zóna. Jdeme, jdeme, pozor, před náma jsou zlatý kolečka. To je bountyna. Jo takhle, to je bountyna, tak jdeme, já jsem myslel. Kámo, to jak rychle slidujem, aha. Počkej, ale oni teda musí být mimo zóne, nebo jo, můžou být v zóně. Pojďte, pojďte. Nevíme kolik jich je, tak maximální opatrnost ze začátku. Šesti proti nám. No, tak... Jo. Tady by mohli být někdo. Šesti, šesti chlapci. A tam, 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 tam. Jdu v tom domě, tam jsou. Tady ten dom, tam jsou. Jdeme se tam podívat? Jo. O, sniper, sniper, nahoře. Tam myslím, že je naša bounty. Tam je sniper. Kej. 100, 116. Dostal, dostal jeden má málo, hoš. Jeden má málo, nahoře má málo, strašně málo má. A tady, tady, Emir, tady jich je moc, bacha tady dole. Je. Dole, jeden dole, tady, tady, tady. Označujte, neříkejte tady, oh. Označujte. A jsem... Nahoře je sniper. Aaaa! Hej, repi, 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 pojď, repi, pojď, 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 zvednu. Pojď, repi. Pojď, tady jsme pod kopcem, tady je to dobré. Dvaja chlapci, dvaja proti vám. To dáme. Jo, pocem, ne. Pocem, pocem! Snipy mají. Bacha, snipy, bacha, bacha. Snipy mají. Mám. Vem si ty shieldy. Jo, já mám. Kde je ten sniper? Tam je hore. Na kopcí. Repi, repi, repi. Oh. Reloaduju, reloaduju. Nemůžu se ani hnout. Ah. 116, 116. Knok, jeden knok. Nice, hezky repy. Pojďme, on je sám. Pojďte, pomalu. Pojď. Nemůže ho zvednout. Já, to jo. Máme. A on ho mezi tím zvedne. Hraj mu už. Já, lagy, já, lagy. Pojď, máme ho, pojď, musím ho dát. Já jsem nelag. Má málo. Pojď. Má málo, fakt. Nice, tady medailon. Mám ho pod kontrolou. Kde, kde? Tady, tady. Dostal. Jooo. Pěkné. Ani si neškrtli, ty hňupy.